Dobrý den, dovolte, abych vás pozval na prohlídku bytu v Letňanech. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř. Pojďme se na byt společně podívat. Byt 2 plus 1 o velikosti 50 metrů čtverečních je situován v ulici Bludovická ve třetím patře cihlového domu v Letňanech. Při vstupu je prostorná chodba, ze které se pokračuje rovně do obývacího pokoje s balkonem s orientací na západ a dále do ložnice s orientací na východ. Z chodby je pak přístup napravo do kuchyně, koupelny s vanou a samostatné toalety. Vytápění bytu je řešeno ústředním topením, ohře vody, elektrickým bojlerem. Dům je po kompletní rekonstrukci, která zahrnová plastová okna, nové balkony, střechu, zateplení, stoupačky, zvonky a vstupy. Nachází se v pěší dostupnosti od autobusové zastávky Šumperská nebo Tuplevova. Pouhé 3 zastávky od metra Letňany. V okolí je veškerá občanská vybavenost, včetně obchodního centra. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.